Hezký den u sportu. V předposledním domácím zápase základní části hostili třinečtí oceláři neoblíbený Mountfield Hradec Králové. Domácí tým utkání druhého se čtvrtým týmem tabulky zvládnul vítězně. Doslova explozivní charakter měl vstup do tohoto utkání. Po několika vteřinách přišla vedoucí branka Mountfieldu z hokejky Dzerince. Odpověď ocelářů na sebe nenechala dlouho čekat. Vyrovnání zařídil Dravecký odvážným průnikem před Rybára a jakoby divákům napověděl, že utkání bude mít jednoznačně útočný náboj. Dobře rozjetou sekačku z východu ve 12. minutě zastavil ve Verkaréně fantastický zákrok Šimona Hrubce, který vychytal tandemový nájezd a střelu Kellera. Oceláři ani ve druhé třetině neustoupili z oblíbené ofenzivně laděné hry. Od úvodních minut zatěžovali obranu Hradce Králové opakovanými útočními výpady. Ve 24. se povedl dvojici Nosek Adamský a oceláři vedli 2-1. Mountfield v útočné aktivitě nezůstával pozadu a i oceláři se museli v obraně otáčet. Kolem 26. minuty v početní výhodě hostů to bylo hodně o zákrocích domácího Hrubce. Na druhé straně nedopadlo ve 32. minutě zakončení ocelářů po dalším přečíslení hostující obrany. Parametry utkání konce základní části tento zápas neztratil ani v poslední 20 minutovce. Jak oceláři, tak Hradec hráli stále aktivní ofenzivní hokej. Větší kontrolu na pokusy udržovali oceláři a také se častěji dostávali do zakončení. V 50. minutě byl blízko gólu Martin Růžička, který se po dvou měsících vrátil do sestavy ocelářů Třinec. To, co se mu nepodařilo, vylepšil jen chvilku na to třinecký Rákos, který stečí nechytatelně překonal Rybára v zápase po třetí. Jen krátce na to brankář Mountfieldu musel s přispěním štěstí řešit další teč z hokejky Netíka. Hokejovou lahůdku si oceláři pro slušně zaplněnou Verkarénu schovali do 55. minuty. V oslabení se draci vydali na steč hostující branky a byli úspěšní po čtvrté. Střelecky se zapsal Marek Růžička. V 56. minutě ještě Dravecký nedal trestné střílení. Oceláři s přehledem porazili dotírajícího soupeře a jednoznačně mu vysvětlili, že jdou za druhým místem v tabulce a novým ročníkem Champions Hockey League. K letošním oslavám 50 let od vzniku třineckého oddílu krasobruslení přidali funkcionáři oddílu dva závody pro žákovské kategorie. Ve dnech 18. a 19. února se v Třinci soutěžilo na Velké ceně Třince a na Beskydské piruetě. Velká cena Třince a Beskydská pirueta měly v klubové historii třineckého oddílu pravidelné místo. Figure Skating Club Oceláři Třinec na několik let tradici těchto závodů přerušil. V letošním roce se k ní znovu vrátil. Velká cena je 32. ročník a Beskydská pirueta je 17. ročník. Tyto závody jsme vlastně teď udělali po 6 letech. Těch 6 let jsme tam spíš dělali mistrovství České republiky, nebo potom jsme dělali mistrovství vlastně 4 národů. Oba tradiční závody pro žákovské kategorie třinecký oddíl přesunul do nových podmínek v mini Verkaréně. Na té staré hale jako byly dobré podmínky, ale tady, jo, co tady přijeli závodníci z Karlových Varů, z Prahy, tak oni jsou úplně ukouzlení vlastně tady tím zázemím. Máme teď vlastně dobré informace od nich, že perfektní, jo, šatny, prostě všechno. Jako, jo, takže myslím si, že je to tím, že to je nové, jo, takže i ta teplota tady, jo, v té hale na různých závodech tam je tak 3-4 stupně, tady jako je pořád 11-12 stupňů, takže si to velice chválí. Nejen zvědavé, ale i velmi kvalitní podmínky a renomé precizního organizátora i mezinárodních soutěží přilákali do Třince velmi početné startovní pole z celé České republiky i zahraničí. Účast je perfektní, protože na přihlášce jsme měli 191 přihlášených, ale tím, že tu jsou regule v kategoriích, že můžeme maximálně vzít 30 dětí, tak jsme tam třeba v té kategorii měli i přes 20 jako náhradníků. Celkem tady dneska je 139 závodníků z 33 klubů. Jeden klub tam je i ze Slovenska, z Bratislavy, takže
čas perfektní. Z dvoudenního programu patřila nejmenším dětem sobota v rámci beskidské piruety, která nebyla bez účasti třineckých krasobruslařů. I díky zlepšeným podmínkám se třineckému oddílu daří získávat nové členy, kteří se po získání základních bruslařských dovedností mohli zúčastnit prvních závodů. Měli jsme tam dvě závodnice, Elišku Bofovou, která se umístila na krásném třetím místě, a potom jsme tam měli Natalku Folvarčnou, tak to byly děvčata, které jeli poprvé úplně první jako závod a opravdu se dobře zapsali a dobře jako zajeli. V nedělní velké ceně Třince, ze které jsou naše záběry, se do bojů na bruslích dostali děti v 9 kategoriích. Třinecký klub obsadil 3 z nich, mezi nováčky doslova řádila sourozenecká dvojice Adam a Andřej Kolořovi. Andřej se umístil na medailovém 2. místě, Adam na 3. místě, i když rok má sezonu zameškal, protože měl nohu zlamanou, byl handicapovaný, dotáhnul to, tak uvidíme, jestli se bude dařit. Zase bychom mohli tu tradici těch kluků, protože jsme tu vždycky měli kluky dobré, šikovné, tak doufáme, že budou taky pokračovat v té tradici. V kategorii mladších žaček Adéla Štěckalová zajela 25. místo. Mezi nejstaršími žačkami obsadili Natálie Šotková 24. místo a Zora Polášková skončila celkově 25. Jsme třeba spokojení u Natálie, která má vždycky nějaký problém s projevem. Je to možná i díky tomu, že teď máme novou baletku, která vlastně se na to zaměřila. Takže u té Natalky tam se opravdu ten projev zlepšil. U té Zorky právě tam zřejmě byl problém, protože ona má nové boty, i se vlastně boty zlomily, buď si na to nemůže zvyknout, jo, ona od té doby právě má problémy se skokama, kam ty piruety, to si dneska sama tak nějak pokazila, ale ty skoky nějak si nemůže prostě na ty boty zvyknout. Jako. Rozšiřující se základna a výborné podmínky v nových halách jsou příslibem do budoucna, že Figure Skating Club Oceláři Třinec bude početněji obsazovat všechny soutěžní kategorie a sbírat medailová umístění. V posledním příspěvku se podíváme za tenisty do Vendrině, kteří se pomalu, ale jistě budou přesouvat po čiré nebe. Pomalu stoupající venkovní teploty přiměřeně zvedají také tenisovou aktivitu v klubu Vitality Slezsko. Nejen tréninky se budou pozvolna přesouvat pod širé nebe, stejně jako přibližně 150 tenistů všech věkových kategorií, kteří se v jednom z nejlépe fungujících klubů v České republice učí hrát tenis. Určitě prioritní vize samozřejmě je s tím nabídnout možnost co nejširšímu spektru dětí nabídku vlastně sportování, což si myslím, že splňujeme na 100%. Nicméně velmi nás těší i to, že přichází výsledky v podobě poháru a výsledků v turnajích od čím dál tím většího počtu hráčů, takže samozřejmě nás tohle těší a tímto směrem jsme se chtěli určitě ubírat. Koncepční práce kvalitních trenérů v ještě kvalitnějších podmínkách přináší stále více tenisového ovoce. Klubová strategie směřuje do zahraničí, odkud přijíždí vítaná zahraniční konkurence a hlavně tenisový sparring. Co se týče naší akademie, tak i ve velice nízkém věku už máme velice šikovné hráče. Nechci tady jmenovat, abych na někoho neopomněl, takže určitě ano. Máme tady spoustu kvalitních hráčů, několik hráčů i z okolních klubů k nám přestoupilo, víceméně i zahraniční hráči, ať jsou to už hráči z Polska nebo ze Slovenska, s námi aktivně trénují nebo přijíždí do naší akademie na nějaké kempy, takže myslím si, že se rozvíjíme správným směrem. Nás to z pohledu závodního tenisu velmi těší, protože pro naše hráče je velice důležitá konfrontace s zahraničními hráči, protože potom se vypraví na nějaký turnaj, řekněme třeba i přes hranici, a najednou narazí na hráče, který je jiné národnosti a psychologicky se z toho sesypávají, takže pro nás je určitě dobře, že ti hráči naši oslovujou a chtějí s náma trénovat, protože je to určitě obrovský přínos pro naše hráče do budoucna. V případě tenisového klubu ve Vendrině je možné hovořit o oboustranném přínosu. Tenisté ze zahraničí vyhledávají komplexní zázemí, které v domácích podmínkách nemají, a také velmi kvalitní trenérský tým. Začínáme od rzucání různými pilkami, forehand, backhand, z góry, a potom začínáme grát na malé pole i wchodzimy potem już na cały kort i robimy różne zadania. Później zaczynamy grać tak, odbijać ze sobą, później zaczynamy jakieś tam schematy i na końcu serwis i później gramy ze sobą takie mecze.
Vitality Slezsko v sezóně pod širým nebem obsazuje ve všech věkových kategoriích mnoho soutěží a dá se očekávat, že opět i s těmi nejlepšími, jako je třeba Dominika Hejčová a další, bude v sezóně zapisovat kolektivní i individuální úspěchy. Je to velmi náročné s ní hrát, protože je to skvělá hračka, už má nějaké výsledky a je velmi fyzicky na tom výborně, takže míčky s ní hrát, to je hodně těžké. Tolik sport, na jehož konci jsem se ocitl právě teď. Nezbývá, než se rozloučit. Na viděnou.